Lehni. Špatně. Lehni. Skoro. Stáně. K noze. Pozdrav. No, pozdrav. No jo. Tak. A ti lehne dobře. Viděl, že kočičky sedou? Jo. Lehni. Ten začátek. Lehni. Stalo si to někdy s Klarou? No. Před ním moc nežili. Sedni. Tam nešlo o žrádlo. No, takhle máš ležet. Ty trblisko jedno. No. Tak. Lehni. Jak se učí psa lehnout? Normálně. Nejdřív si musíš sednout. Pak musíš zatlačit jej. Staň. Davide, to dáme na stránky nějakého cvičáku. Ne, ukážeš mu na zem. Staň úplně. Tak. No, když jsi sedla, tak ji zatlačíš na prdel. A pak ji zatlačíš tady, když taky podrazíš a jí pak. Korino, ty jsi fakt digiň. A pojď a ještě jednou kotrmelec. Pojď, dáme kotrmeleček, jo? Vstaň. Dobré bolet. Pojď. Vstaň, korisku. Sojík. No, pojď. Pojď. Ne, vstaň. Dělej, už mám vbytou baterku.